se tedy podívat na robotiku a na, speciálně na robotiku od společnosti VEX. Nevím, jestli všichni znáte tohle výrobce, tyhle ty roboty, ale není to úplně v Čechách novinka. My jsme poprvé to objevili na jedné výstavě v roce 2016. Po nějakých diskuzích s výrobcem jsme první kusy dovezli někdy na podzim 2016, 2017 se s tím začalo pracovat. A od té doby už je na českých školách 650 stavebnic, zhruba na 150 školách. A většinou to používají právě v kroužcích, ale někde už to používají v předmětech třeba ve fyzice a podobně. Co se nám povedlo dál, tak určitě milník byl rok 2018, kdy jsme společně s Pedagogickou fakultou Univerzity Hradci Králové vytvořili první metodiku na ty roboty, které v té době byly dostupné, IQ a kovové roboty V5, tenkrát se jmenovaly jinak, ale kovové roboty. A tenkrát ještě byly i jiné ty programovací aplikace, takže zrovna v současné době a letos v létě pracujeme na tom, aby jsme metodiku měli novou, v nejnovějším softwaru a takovou hodně opravdu návodnou, metodickou, aby to byl opravdu metodický, když to řeknu, list pro průvodce učitele, jak pracovat, zpracovat nějakou úlohu během jedné vyučovací hodiny. Co je určitě také nového, jak jsem se zmínil, tak je nový software. VEX Robotics připravili nový software během loňska, představili pro všechny svoje řady robotů a používají v podstatě dva způsoby programování. Jedno s takovými těmi bloky založené na Scratchi, takže pokud znáte Scratch, můžete jednoduše přejít rovnou k robotice VEX a to virtuální programování ve Scratchi přenést na opravdové roboty. No a pro ty pokročilejší potom je tam textové programování založené na Pythonu. Úplná novinka z přelomu loňského a letošního roku je VexCode VR, což je virtuální prostředí, virtuální programovací prostředí se simulátorem, s virtuálním robotem. A co je na tom zajímavé, je celé kompletně zdarma. Je v češtině, najdete ho tady na této stránce, pak ten odkaz přidám do chatu, abyste si mohli vyzkoušet. Jenom ještě doplním k té češtině. Čeština v tuhletu chvíli je přeložena a nyní probíhají kontroly. Znovu procházíme ty jednotlivé řádky příkazové, koukáme se na to, jestli je to přeloženo správně, jestli je to logicky a snažíme se, aby to bylo co nejvíc podobné tomu Scratchi. To znamená věci, které ve Scratchi už jsou přeložené nějak, tak aby jsme to měli přeložené stejně. Ta kontrola teďka probíhá, nebo ty úpravy by se měly objevit v těch VEXovských aplikacích v průběhu června, kdy je tam výrobce dohraje jakoby opravenou verzi češtiny. No a největší novinky letošního roku je rozšíření těch produktů, těch robotických stavebnic, které VEX vlastně nabízí. Původně to byly jenom tady ta modrá, což jsou plastoví roboti, plastové nosníky a V5 s kovovými nosníky podobnými Merkuru. Letos jsou doplněny o tyhle ty dvě řady fialové a taková ta šedozelená, zelenošedá, což je určeno pro menší děti. A Radován za chvíli vám všechno krásně představí a ukáže. Mluvil jsem o VEXu jako takovém. Kromě robotických stavebnic a metodiky jsme už zorganizovali i několik soutěží. Soutěže byly jednak na nějaké, dejme tomu, městské, regionální, krajské úrovni. Tady tohleto je obrázek z Nového Boru, kde se sešly právě školy z Libereckého kraje. Dvakrát už proběhla velká soutěž, finálové kolo pro týmy z celé České republiky.
kde se nám sjelo vždycky 40 týmů, zapolili děti z různých krajů, z různých škol. A vítěze vždycky těch celorepublikových kol jsme potom pozvali a částečně přispěli i na cestu na evropské kolo, které proběhlo v roce 2019. Na začátku roku to bylo v Riihimäki ve Finsku. A tam dokonce naši zástupci, dva tam byli tenkrát, právě tým žáků tady z Českých Budějovic a žáci z Hranic na Moravě. A tím se povedlo právě Hranickým se povedlo celou tu soutěž vyhrát a získali tedy ten evropský titul. Na konci roku potom byl další výjezd. Tentokrát to byla škola z základní škola Lidická z Hrádku nad Nisou, kteří vyrazili do Pärnu v Estonsku a určitě tam neudělali ostudu. Když mluvím o těch soutěžích, tak měli jsme naplánováno zase celorepublikové kolo, kdyby se týmy robotické mohly sjet do Prahy na minulý červen. Nejdřív jsme to odsunuli na září, pak se ukázalo, že ani to září nebude možné. Těšili jsme se na to, že budeme moct udělat soutěž v červnu letošního roku, ale situace, víte, jak se vyvíjela. Bohužel nebyli jsme schopni naplánovat soutěž, kdybychom se všichni mohli potkat, tak jsme šli cestou aspoň nějaké virtuální soutěže. Vyhlásili jsme na konci března soutěž právě ve virtuálním prostředí v Xcode VR. A dnes mám radost, že můžu právě vyhlásit vítěze této soutěže. Soutěž samotná byla rozdělena do tří úrovní, aby se mohli vlastně zapojit ty méně zdatní v programování, ale aby to zároveň nebylo nudné pro ty pokročilé. Existuje nějaké hřiště, na kterém jsou takové kostky hradů nebo hrady postavené z kostek. No a cílem bylo, aby ten robot projel to hřiště tak, aby všechny kostky přepadly přes okraj toho soutěžního pole. Je tam několik rozestavení. V té nejnižší úrovni bylo cílem z libovolného jednoho pole schodit všechny kostky. V té těžší úrovni potom už musel robot více přemýšlet a mít nějakou představu o tom, kde se na tom hřišti pohybuje, kde jsou ty kostky, které je potřeba schodit. A v druhé úrovni teda bylo potřeba schodit ze tří různých rozestavení hřiště a v té nejvyšší úrovni, nejsložitější, na pěti různých rozestavení hřiště. Já mám tady představím robotické stavebnice, které jsou od firmy Vex. Je to taková celá rodina robotů. A ty roboti jsou úžasní v tom, že ty roboti můžou být použity od mateřské školy až po nějaké univerzity, po vysoké školy, protože takové ty složitější roboti se používají opravdu i na vysokých školách. Jo. Tady bych chtěl hnedka na začátku říct jednu věc, pod kterou se vám klidně podepíšu a za co mě mnozí nemají rádi. Je úplně jedno, s jakou robotickou stavebnicí budete dělat, záleží vždycky na tom učiteli. Jo? Můžete mít robotické stavebnice různé, různých výrobců, různých druhů. I ten Vex má různé stavebnice, za chvilku uvidíte. Vždycky je to o tom, co si ten učitel vymyslí, s čím přijde do té hodiny, jak ty žáky zaujme. Jo? Tak proto je dobré vědět taky, kde jsou odkazy na různé materiály. Já vám pak ukážu, kde jsou různé inspirace, jak se můžete nechat inspirovat. Jak jsem řekl, psali jste tam hodně, že jste třeba začátečníci. Jo? Jsem strašně rád, že jste si udělali čas, že jste věnovali tuhle hodinu a půl tomu, že si něco poslechnete a že vás to třeba i nastartuje. A že vás to nadchne proto, že potom s těmi robotickými stavebnicemi budete pracovat více a hlavně k tomu přitáhnete děti. Tak, já tady mám připravenou takovou prezentaci, tak vám ji nasdílím a uděláme to tím způsobem,
že já vám budu tady promítat nějaké snímky, budu to kombinovat zároveň s kamerou, takže něco vám budu říkat, nějakou teorii, nějaká fakta, nějaká data vám budu tady ukazovat na prezentaci, něco vám ukážu na webových stránkách Vexe a něco vám ukážu přímo tady na stole, abyste měli představu, jak ta robotická stavebnice vypadá. Budu rád, když se budete ptát, budu rád, když budete psát do chatu, Tonda je ve střehu, takže pokud tam bude nějaká otázka, tak vám určitě rád odpoví. A pokud se budete chtít někdo na něco zeptat, tak já vždycky po tom jednom bloku, protože těch stavebnic je více, tak po tom bloku se budu ptát, jestli k tomu máte třeba nějaké dotazy a rovnou si ty dotazy tady řekneme nebo odpovědi na ty dotazy. Tak, první věc, ukážu vám, tady vám představím, já se pokusím to takhle dát na celou obrazovku, jestli se to povede. Doufám, že to vidíte, potvrďte mi jenom, prosím. Ano. Výborně, ano. Děkuji. Ano. Kde po půl roce distanční výuky si myslím, že není problém něco nazdílet. Všichni asi víte, o čem mluvím. Tak, tady máme takový obrázek, takový úvodní obrázek, úvodní slide, na kterém jsem vám dal vlastně takový žebříček, takový schody, jak vypadá úplně ten nejjednodušší VEX, úplně vlevo dole, to je takový ten puk. Zrovna jsem o tom přemýšlel, jestli to teď hodí, že prý je mistrovství světa, tak to vypadá skutečně jak puk, za chvilku vám ukážu i jeho velikost, dám ho do ruky, abyste měli porovnání. A pokračujeme směrem nahoru doprava VEX GO, což je úžasná stavebnice, taky ji tady mám na stole, za chvilku ukážu. Pak tady máme robota VEX IQ, kde o VEX IQ už tady mluvil Tonda. Mnozí z vás jste se možná zúčastnili VEX IQ Challenge, což je soutěž, která probíhala, už byly myslím, že dvě kola. Bohužel letos se to muselo nahradit tím virtuálním prostředím. Sám jsem na té soutěži byl s dětmi, můžu doporučit, je to úžasná věc, kde ty děti se sjedou z celé republiky a co je tam úžasný a co se mi na té soutěži moc líbí, tak ta soutěž probíhá v několika kategoriích a jedna kategorie je, že se vylosují týmy a ty týmy nebojují proti sobě, ale naopak musí spolupracovat, což je parádní, jak se ty děti dohadují, kdo co bude dělat a je to fakt pěkný. Jo, škoda, že letos to nebylo, ale víme všichni proč. Další kategorie nebo další stupeň, další level je VEX V5, mám ho tady taky na stole, taky za chvilku ukážu, kde ta VEX V5 už je taková bytelnější, jak vidíte, nejsou to plastové dílky, ale jsou to kovové díly z hliníku, a dají se z toho sestavit zase další a další věci o něco lepší třeba než v tom VEX IQ. A úplně vpravo nahoře vidíte tu novinku, o které mluvil taky Tonda. A kdo jste se zúčastnili soutěže, tak víte, co to je. Je to vlastně to virtuální robotické vozítko, které je v tom virtuálním prostředí. Pokud se nemýlím a viděl jsem v chatu, Štěpánka mi určitě potvrdí, tak zítra bude vlastně seminář věnovaný právě tomuhle vozítku VR prostředí. Je to tak? Ano, bude. Ano, protože jste si to odhlasovali, jsem koukal. To znamená, já vám jenom ukážu, jak to vypadá, ale nebudu to brát moc do hloubky, abych vás nepřipravil o zítřejší zážitek. Tak, začneme tím pukem úplně vlevo dole. Já, protože všechny ty stavebnice, které tady vidíte, tak mám. Ve všech případech vám řeknu své vlastní zkušenosti a řeknu vám i, kam by se ty stavebnice třeba hodily. Tak, první je tento puk. Já zatím budu v prezentaci, za chvilku, asi po 5 slidech, vám ten puk ukážu v reálu, abyste viděli, jak to vypadá ve skutečnosti. Tenhle ten puk, když se na něj podíváte, tak ten puk na sobě má 5 tlačítek, asi nemusím představovat moc a každý pochopí, že ten puk může jezdit dopředu, zatáčet doleva, zatáčet doprava a pak má takový to troubení, to znamená, může vydávat nějaký zvuk. Pak je tam uprostřed takové tlačítko, které asi už tušíte, bude nějaké tlačítko pro potvrzení těch příkazů. Zároveň, takže my můžeme ten puk programovat tímhletím způsobem.
Zároveň ale můžeme programovat ten puk ještě dalšími způsoby, o kterých budu mluvit za chvilku. Já vám ukážu nejdříve ten první. Ten první způsob je tedy, že si namačká to dítě pomocí šipek, kam ten puk pojede, jestli doprava, doleva, jestli pojede rovně. A ten puk ho poslechne, to znamená zmáčkne to prostřední tlačítko a ten puk vykoná ten sled příkazu v pořadí, jak to dítě ty příkazy namačkalo na těch jednotlivých tlačítkách. Jo, jsou to dotykové takové plošky, docela pěkně se s tím pracuje. Co ten puk ještě má? Ten puk má kolečka, aby mohl jezdit. Co je důležité, tak má už v sobě nabíjecí akumulátor, nemusíte kupovat žádné baterie a dokonce už je to ponovu, je tam USB-Cčko, jo? Takže to není takový ten mikro USB, kde to zapojujete na třikrát, kde poprvé to nejde, po druhý taky ne, takže to vrátíte zpátky a pak hledáte, jestli je tam lichoběžník tak nebo tak. Takže tady je USB-Cčko, krásně to jde propojit. Co to dále má? Má to gyroskop a akcelerometr, takže kdo si myslel, že je to jenom takový hloupý kolečko, který umí jezdit doprava, doleva a rovně, není to pravda. Ten gyroskop a ten akcelerometr je tam super v tom, že ten pohyb je poměrně přesný. Jo? A poslední, co to má, na co upozorním, vepředu má optický senzor a teď pozor, dokáže to rozeznávat jak vzdálenost, tak barvy, tak světlo. Teď si možná říkáte, jak to tam naprogramujete pomocí těch tlačítek. Tak rovnou odpovím, nenaprogramujete to. Jo? Pomocí těch tlačítek můžete mít skutečně jenom směr dopředu, doprava, doleva a troubení. Ten optický senzor využijete v úplně jiném programovacím prostředí, které představím za chvilku. Tak, takže už jedeme na to programování. První, jak můžete ten puk naprogramovat, a takhle si myslím, že by mohli začít úplně ty největší začátečníci, že si naťukáte pomocí těch šipek, kam pojedete, spustíte a ten puk tam pojede. Tady to programování, které vidíte, já osobně bych doporučoval klidně už i do předškolního vzdělávání, do mateřské školky, kde si dovedu velice dobře představit, že ty děti pomocí těch šipek budou sestavovat své první algoritmy a budou zkoušet, kam ten puk pojede. Ve spojení s tím, kdy ta paní učitelka nebo pan učitel může jim vytvořit nějakou dráhu, kde ty děti mají projet nějaké bludiště. U těch dětí bych se nebál ani nějaké pohádky. Já vám pak ukážu materiály, kde jsou tam materiály třeba jak červený puk v roli červené karkulky jde navštívit babičku a do cesty mu vstoupí vlk a ten puk na to má reagovat. Jo? Ukážu za chvilku. Další programovací prostředí, a to je opravdu paráda, to jsem ještě u jiných stavebnic neviděl, mám to odzkoušené a fakt to funguje. Je to takováhle destička. Zase vám ji ukážu za chvilku v reálu. A ta destička je na dvě tuškové baterie. A ta destička funguje tak, že máte k dispozici takové magnetické pásky, na kterých jsou příkazy. A ty pásky zasouváte do jednotlivých pozic, které jsou očíslovány jedničkou až desítkou. A ten puk se dokáže spárovat s touto destičkou a pomocí té destičky vy mu tam můžete nandat ty příkazy, které on potom splní. Super je to v tom, že to dítě nepotřebuje vůbec žádný počítač, aby mohlo programovat. Jak v tom prvním případě, tady v tom, tak ani v tomto případě nepotřebujete žádné další zařízení. To znamená, učitel přijde do třídy, rozdá dětem destičky, rozdá dětem puky a ty děti můžou začít. Žádný tablety, žádný počítače nepotřebujete. Jo? Takže pro takové ty úplné začátky tohle to stačí. Opět doporučoval bych třeba do školky, anebo tohle to už bych viděl klidně i na nějaký první stupeň, na nějakou třeba druhou, třetí třídu. Myslím si, že by to nebyl problém. Jediná věc, na kterou bych upozornil a určitě se na ní zeptáte, když se podíváte na ty kartičky, tak ty kartičky nebo ty jednotlivé příkazy jsou v angličtině. Nicméně, teďkom já nejsem učitel prvního stupně, ale zeptám se, je tady nějaký prvostupňář? Je tu někdo? Přizná se někdo? Ano.
Ano. Když se podíváte jako prvosti, vy slyším samé ženy, když se podíváte na ty příkazy, myslíte, že by to byl problém třeba na prvním stupni, třeba v nějaké čtvrté, páté třídě, že by to bylo i propojeno vlastně mezi předmětově s angličtinou? Já si myslím třeba, že určitě ne, protože děti, když hrajou hry nebo když používáme různý online cvičení, tak úplně automaticky ovládají ty tlačítka, znají next od první třídy, ani to nemějí přečíst, ale oni si to tak nějak zafixují očima, takže si myslím, že by se to naučili velice rychle ovládat. Mm-hmm. Já děkuji za ten názor. A ono si všimněte, že... Já jsem angličtinář, který učí i na prvním stupni. Ano, já učím napříč školou a za mě to čtvrtá, pátá třída už tohle je absolutně v pohodě. I ty přesně, jak říkala kolegyně, malí děti dávají ty jednoduché herní příkazy nebo ty herní slovíčka v podstatě od začátku, i když netuší, o co se jedná, jako ve smyslu přečtení, tak prostě ty písmena nějak si poskladají a vytvoří to. Takže opravdu jako bez problému, že to je anglicky. Výborně, to rád slyším. Já třeba, je to věčné dilema, jestli programovat v angličtině nebo programovat v češtině. Jo, já osobně třeba tvrdím, je to můj názor, že pokud ty děti umí jenom trošku anglicky, proč je nenaučit programovat v angličtině, protože ono, jestliže se tím budou zabývat a budou programovat, tak se té angličtině stejně nevyhnou. A jak tady několikrát zaznělo, tak děti už mají angličtinu dneska od raného věku a takové ty, ono těch příkazů, když se na to podíváte, tak je jich tam asi 50 příkazů, 50 slovíček, kde si myslím, že spoustu těch příkazů i znají normálně běžně z výuky, tak to není problém. A navíc, u každé té kartičky, když se podíváte, tak je nejenom, že tam je anglický výraz, ale vpravo úplně vidíte takový piktogram. A myslím si, že ty piktogramy jsou voleny velice, velice solidně, že ty děti i z těch piktogramů pochopí, co na tom, co ten příkaz znamená. Jo? Takže tady osobně já si myslím, že problém by neměl být. Jo? Takže jak se s tímhle staví? Vy si tam ty kartičky takhle zasouváte a pak, když je pěkně tam nandáte, tak zmáčknete tlačítko a ty příkazy se přenesou do toho puku a ten puk na to bude reagovat. No a pro otrlejší programátory, abych vám dokázal, že tenhle ten puk se dá použít, já bych se třeba nebál ani ten puk použít třeba v nějaké 6., 7. třídě pro zkušenější učitele a začínající programátory v lavicích, tak bych se nebál použít tenhle ten puk ani zde, protože když se podíváte, tak to programovací prostředí, ve kterém se to dá programovat, je podobné Scratchi, to je ten třetí způsob programování a vy můžete ten puk propojit, ať už je to nějaký notebook, tablet nebo nějaký Chromebook a podobně, pro všechny tyhle ty systémy existuje tento software a vy se můžete propojit s tím pukem a můžete mu takhle pěkně přetahovat ty příkazy. Kdo znáte třeba programovací prostředí Scratch, tak je to v podstatě ono, jo? Je to přesně ono. Když to tady ještě jednou shrnu, tak ten puk je takový, řekl bych, tři v jednom. Vy můžete ten puk naprogramovat úplně pro ty největší začátečníky, pro ty nejmenší děti, klasicky přes ty tlačítka, nepotřebujete k tomu nic. Nebo tam můžete zasouvat ty kartičky, to je už pro zkušenější, ale opět já bych se nebál. Děti jsou velice zvídavé a děti potřebují něco objevovat a když jim tohle to umožníte, tak si myslím, že budou spokojeni. A poslední tady máme programovací prostředí, které je podobné Scratchi, nebo já bych se nebál říct úplně stejné jako ve Scratchi, kde je úplně jedno, jestli honíte kocoura po obrazovce, anebo jestli vám bude jezdit puk po stole. Jo, je to úplně jedno, jo? Kdo znáte Scratch, víte, o čem mluvím. Tak, to jsem vám představil, tři druhy programování tohoto puku. Ještě abych to dokončil u toho VEXe 1, 2, 3, tak k tomu VEXi 1, 2, 3 jde dokoupit takovéhle hřiště, takovéhle desky, které se skládají dohromady. A je to úžasný v tom, že je to velice variabilní, takže vy si potom můžete vlastně ve třídě postavit různé prostředí, různé třeba bludiště, prolejzačky a podobně pro ty puky a ty puky mezi sebou můžou třeba
závodit, můžou prolézat různými překážkami, můžou reagovat na dotyk a je to parádní v tom, že to má své mantinely, takže vám to nikam nespadne a opravdu ta podložka je parádní. Je to dobrý v tom, že i ta podložka, jak vidíte, má na sobě takové malé čtverce a ten čtverec, když si na něj dáte ten puk a dáte tomu puku příkaz, aby šel o jeden krok vpřed, tak půjde právě o ten jeden čtvereček. Takže i tohle to tam krásně souhlasí. Co se mi moc líbí, tak tady ta taška, kde se to dá koupit buď to samostatně, anebo si můžete koupit takhle celou tašku, kde těch sad máte několik. A je to úžasné v tom, že ten učitel si to takhle zabalí do té tašky, tu tašku sebere, jde do třídy, otevře po hodině nebo před koncem hodiny zase dá všechno do tašky a odchází. Jo, kde já bych nepodceňoval to balení, jo? Já to uvedu na jednoduchým příkladu. Někdo možná máte na školách a četl jsem v chatu Lego Mindstorm. Lego Mindstorm z EV3. A ten Lego Mindstorm se prodával ve dvou variantách. Byla varianta Home a byla varianta Education. A ta varianta Education byla v parádní plastové krabici. Byla sice dražší, ale byla tam ta plastová krabice. A ta verze Home, tak spousta škol se nachytalo a nakoupili ty verze Home, které jsou spíše domů. A přišlo to v papírové krabici a ono potom člověk zjistí, nebo učitel zjistí, že i ten obal dělá své. Jo, takže tady proto já jsem tam dal tenhle ten snímek do té prezentaci, protože se mi strašně líbí ta taška. A nejenom pro ten VEX 1, 2, 3, ale je i taška třeba potom, až budu představovat tu další stupeň stavebnic VEX GO, tak proto existuje taky taška. Jo, takže parádní věc. Tak. Co se mi moc líbí, tak je tohle z toho, co jsem našel na jednom fóru, kde vy si k tomu puku můžete přidělat takový kroužek, za chvilku vám to ukážu. A do toho kroužku si ti žáci můžou zapichovat různé, jak tady vidíte, kousky ze stavebnice. Možná poznáváte tady, že máme přímo ze stavebnice VEX IQ, takže je to kompatibilní. Můžete vlastně ty dílky zapadají krásně do těch dírek v tom puku a můžete z toho třeba sestavit nějaký třeba úklidový stroj. Nebo ty žáci si můžou přímo vytvořit, jak tady vidíte, tady nějaký krokodýl, nebo to je nějaký drak, tady nějaká loď, pták, nějaký, já nevím, co to je, nějaký plameňák, nebo co to je, a nebo nějaký autíčko. A ty děti si to můžou vyzdobit. Já bych se tady u toho trošku zastavil, protože mně přijde, když jezdím školit, že ti učitelé chtějí to třeba v té hodině stihnout co nejvíce, aby ty děti co nejvíce naprogramovali, aby jsme posunuli tu výuku co nejvíc dopředu. Ale o tom to není. Jo? Je to o tom, aby si to ty děti užili, aby si to hlavně zažili, nechvátat na ně moc. A hlavně já osobně bych robotiku učil formou nějakých projektů, že ty děti by si třeba několik hodin pracovali na jednom projektu, že jednu hodinu by si jenom dělali třeba oblek na toho robota, že by si vystřihali z různých barevných papírů, ozdobili by si ho. Druhou hodinu by si třeba udělali nějaký scénář, třetí hodinu by programovali. A hlavně, na co se zapomíná, tu další hodinu by třeba prezentovali své práce, ukázali před ostatními a hodnotili by se ty práce, řeklo by se, co se tam povedlo, co se nepovedlo, kde zase další věc, na kterou upozorním, i když se něco nepovede, tak je to parádní věc, ty děti, i když se něco nepovede, tak si z toho vezmou nějakou zkušenost a je to úžasná věc, že ty děti vlastně si to teprve zkouší. A když třeba nedokážou něco naprogramovat, tak se z toho poučí a to je posune taky dál, jo? Když si na to potom přijdou, jo? Poučit se z chyb. Tak, já vám teď pustím krátké video a pak už se určitě těšíte na praktickou ukázku, kde vám ten puk ukážu. Tak, nevím, jestli bude slyšet zvuk, doufám, že ano. Welcome to VEX 123, a robot designed to introduce coding to students as young as 4 years old. 123 takes coding off the screens and into their hands. Start by pushing the robot to wake it up. Then simply enter a sequence of directions and push the VEX button to go.
The robot will confirm with the sound effect and follow your code perfectly. To try a new sequence, simply shake the robot to erase the previous one, enter a new sequence, and push Vex to go. It's simple, fun, and approachable for young minds. Once they've gotten the hang of 1-2-3, you can pair it with the Vex coder. By placing the cards in order, kids are learning that their 1-2-3 robot is following a sequence of instructions. This is real hands-on coding. When you press play, the coder scans each card, then sends the commands to the robot. As the robot follows the instructions, the coder simultaneously indicates which card is being executed. We've even created a customizable field for their robot, so kids can practice their coding skills and expand the field as they grow in their confidence and understanding. Plus, 1-2-3 also works with our free app, VexCode, to unlock the full potential of your robot and the student who's coding it. Simply drag and drop the blocks into your sequence and push Start. Vex 1-2-3 was developed with your classroom in mind. So we've also created free... Tak, já to takhle ukončím. A zkusíme udělat tady praktickou ukázku, kde teda já ukončím sdílení a přepneme se na kameru. Tak, přepínám na kameru. Mě vidět nemusíte, ale důležité je, abyste viděli ten puk. Tak, já ho tady takhle dám doprostřed, abyste na něj všichni viděli. Tak, já vám představím ten puk tak, abyste to co nejlépe viděli. Doufám, že to co nejlépe uvidíte. Tak, jak se ten puk zapíná? Je to zase děláno pro nejmenší děti, tak žádné tlačítko pro zapnutí tady není. Tak ty děti... Radované, já ti do toho vstoupím, omlouvám se. Jenom jestli všichni ví, že si mohou zvětšit Radovanův obraz, nahoře je posuvník, že bylo by škoda, kdybyste to viděli v malém. A už se omlouvám, už se zase vypínám. Děkuji za upozornění. Tak, jak se takový puk zapíná? Zapíná se velice jednoduše. Koukejte, ten puk vezmu a takhle dole to má kolečka, tak ho rozjedu. V okamžiku, kdy jsem ho rozjel, tak vidíte, že se tady zapnulo to prostřední tlačítko, začalo blikat. A znamená to, že ten puk je připravený k programování. Začnu tím, že vám ukážu to nejjednodušší programování, to znamená, to je to programování pomocí těch tlačítek, které tady přímo máme. Takže já mu řeknu, hele puku, jeď dopředu o jeden krok, třeba ještě o jeden krok, pak zatoč třeba doprava a pak zatrup a pak jeď ještě dopředu. Teď je ten puk naprogramovaný a jenom čeká na to, abychom mu spustili takzvaná událost, že jo? Ta událost bude zmáčknutí toho prostředního tlačítka. Tak to zkusíme. Doufám, že mi to neodjede z obrazovky. A? Tak já udělám jinou věc. Já to takhle trošku odzoomuju, abyste viděli větší plochu. A zkusíme ještě jednou. Tak, teď tam ten program je pořád uložený, nemusím mačkat znova. A když zapneme, tak už nám to je jeden krok, druhý krok, otočení, zatroubilo a popojil. Úžasný je to v tom, že ten puk si ten program pamatuje. To znamená, když třeba děti budou řešit nějakou situaci, nějaké bludiště, tak můžou postupně programovat a postupně přidávat další příkazy, protože teďkom já, kdybych přidal další příkazy, tak budu vlastně pokračovat v tom programu. Pokud ten program chcete zrušit a chcete začít odznova, tak jste možná v tom videu si všimli, tak se ten puk jednoduše vezme a takhle s ním zatřesete a tím se ta paměť vymaže. A teď, když zmáčknu, tak vidíte, že ten puk nic nedělá, protože je prázdný, žádné příkazy tam nejsou. Takže já, když teď komu dám třeba dvakrát doleva, zmáčknu, tak se otočí dvakrát doleva. Jinak tady můžete vidět, je ta podložka, na té podložce ten puk jezdí ještě lépe a hlavně tady máte ty čtverečky, to znamená, když takhle nastavíme ten puk, já ho vymažu a dám mu jeden krok vpřed, tak mi popojede právě o to jedno políčko a je to poměrně přesné. Protože jak už jsem řekl na začátku, tak to má v sobě akcelerometr a gyroskop a to otáčení je tam, zkoušel jsem to i několikrát, že se otočil, popojil o větší kus, tak je to docela přesné. Jinak,
Existuje na to takovéhle kolečko. Na to takhle zase nazoomuju. Tak existuje na to takovéhle kolečko, které když tam nahoru nasadíte, takhle. Asi pomůžu druhou rukou. Tak, už tam je. Tak tam jsou právě takové otvory a do těch otvorů zapadají dílky ze stavebnice, ať už je to Vex Go nebo Vex IQ, a můžete přidávat další prvky. Jo? Já vám jenom ukážu, třeba tady teď vytáhnu, mám vedle Vex IQ a je tam právě ten špuntík třeba, který tam můžu takhle zandat a funguje to. Tak, to je úplně takový to nejjednodušší programování. Další programování je pomocí té destičky. Tak, já si sem takhle dám i tu destičku. Kde ta destička není velká, je dlouhá asi jako moje dlaň. A ta destička, já jsem ji teďkom zapnul, aniž bych chtěl, protože jsem se dotkl tady toho tlačítka. Tady je takové zelené play. Nevím, jestli je to tady vidět takhle, možná takhle poposunu. A já mám ten puk s tou destičkou spárovaný. Pokud budete mít úplně novou destičku a úplně nový puk, tak jak zajistíte, aby mezi sebou komunikovali? Je to velice jednoduché. Asi na 5 sekund podržíte šipku doprava doleva a na 5 sekund stejně najednou podržíte play a stop a ten puk se s tou destičkou automaticky spáruje. Jo? Takže první, co musíte udělat, kdybyste tu stavebnici třeba jednou dostali, tak musíte spárovat ty destičky. Tak a jak to funguje? Existuje k tomu takhle celá sada. Dívejte se, já teď ten puk na chvilku odendám. Existuje k tomu takhle celá sada takovýchhle krásných destiček nebo takovýchhle krásných příkazů, kartiček. A vy pomocí těch kartiček, které zasouváte tady do té, já nevím, jak to nazvat, nějaký, my jsme se tady s Tondou dohadovali, oni to nazývají koder, jestli je to dostatečně, jestli by to někoho neurazilo, nějakého češtináře, tak tomu budeme říkat koder. A do toho koderu se zasouvají ty jednotlivé příkazy. A když se podíváme na druhou stranu toho příkazu, což vy neuvidíte asi, tak na druhé straně příkazu je vždycky unikátní kód a ten kód si ta destička, ten koder přečte a můžeme plnit příkazy jeden za druhým. Tak, jak to funguje? Dívejte se. Je to velice jednoduché. Úplně na začátku, teďkom já si nejsem jistý, já to takhle otočím, abyste to neměli z důru nohama, teď už je to v pořádku. Akorát si ještě nejsem jistý, vy to vidíte asi ještě stranově převráceno, že jo? Ne, vidíme to správně. Vidíte to správně, to točí zleva doprava normálně. Takže tady vidíte, že na začátku mám příkaz, ten je tam taky takhle zasunutý, který se jmenuje when start 1, 2, 3, to znamená, nemusím asi překládat, je to naprosto jasné, když startuje. Jo? To je vlastně ta událost. Kdo trošku programujete, tak víte, že na začátku každého programu musí být nějaká událost, aby se ten program spustil. No a já tam takhle třeba zasunu příkaz, který se jmenuje drive 1. Na obrázku máte šipku s jedničkou, tak si myslím, že není problém pro ty děti zjistit, že to je posuň se o jeden krok. A když takhle zmáčknu to zelené tlačítko, tak on ten příkaz splní. Zároveň je to úžasný v tom, tady vlevo máte čísla příkazu a možná jste si všimli, nevím, jestli je to vidět, já možná takhle ten koder trošku podepřu tím dálkovým ovladačem. Zároveň jste si možná všimli, že když zmáčknu play, tady spustit program, a tak to uděláme takhle, tak on vlastně ty příkazy, jak jeden příkaz za druhým, tak se tam rozsvěcí zelená tlačítka, teda zelené světla, zelené ledky nějaké. A to dítě přesně ví, v jakém okamžiku se ten program nachází. Tady vidíte, že jsou dva příkazy, ale já vám potom za chvilku ukážu těch příkazů, tam dám několik, takže třeba dáme ještě jednou, jdi o jeden krok třeba, pak tam dáme třeba zahni doleva, pak tam dáme třeba zahni doprava. Tak,
Takže teď máme krásně sestavený program, kde popojde o dva kroky a zahne doleva a doprava. Když to spustíme, tak si všimněte, to tady bude krásně svítit. A zrovna to, co dělá, tak se rozsvítí. Za mě jedničku je to opravdu dobrý, jo? Protože to dítě přesně ví, kde se v tom programu nachází. Tady ještě musím upozornit na prostřední tlačítko, které se mi taky moc líbí. A to je tlačítko takové testovací, kdy to dítě, když ho bude mačkat, tak ty příkazy se budou plnit pěkně jeden za druhým a vždycky mezi každým příkazem bude stopka a teprve, když to dítě zmáčkne to tlačítko, tak se to pustí dál. To je dobré v případě, že to dítě třeba sestavuje nějaký složitější program a potřebuje si ho krokovat, aby vědělo, co zrovna ten program dělá. Abych vám ukázal, že to umí i něco složitějšího, tak si zkusíme naprogramovat, já si takhle ty kartičky vyndám, naprogramovat něco těžšího. Že to není jenom o tom, že to bude běhat dopředu, dozadu, doleva, doprava, ale je to i o tom, že ty příkazy můžou být složitější. Tak, já tady mám příkaz schválně. Čtěte se mnou, nebo já budu číst nahlas. Já si tady jenom možná takhle na chvilku půjčím ten puk, abych si to podepřel, abyste na to lépe viděli. A odemnám tu destičku, aby mi to tu neklouzalo. Tak, první příkaz je drive. Tak, angličtináři mi promenou. Until, se to píše? Čte? Until, object, což znamená jeď, dokud nebude nějaký objekt. Já jsem vám říkal před chvilkou, že ten puk má v sobě, že ten puk má v sobě čidlo, senzor, kde může zjišťovat, jestli před ním někdo je nebo není. Jo? Takže když to řekneme česky, nebo když si budeme číst ten scénář, tak vlastně ten puk jede tak dlouho, dokud na něco nenarazí. Že jo? Tak jedeme dál. Co bychom tam dali, co bychom tam mohli ještě dát? Já si tady vezmu kartičku. Tak. A dáme třeba, jasně, tady dáme třeba if blue. Tak, zase kdo programujete, tak asi tušíte, co to bude dělat, kde teď se bude ten puk rozhodovat. Vidíte, že to nemá jenom nějaké lineární programování, že to jede jeden příkaz za druhým, ale že se může i rozhodovat. Takže on jede a najednou, když narazí na nějaký objekt, tak se rozhodne. Když bude ten objekt modrý, tak já dám třeba, aby zahnul doprava. Pak můžeme dát třeba, když bude červený, tak zase se rozhodne if red, tak tady máme zahni doleva. No a pak tady mám else jinak. Vidíte, že ty příkazy jsou pořád stejný, kdo programujete, tak tam se nic nezmění. Jedno, jestli programujete ve Scratchi, nebo tady těma kartičkama, nebo v čemkoliv jiném, ten princip je pořád stejný. Tak, a když to bude jinak, když nebude ani červená, ani modrá, tak mu dáme, aby se zastavil na jednu sekundu, abychom viděli, že něco udělá. No a nakonec dám příkaz, že bude konec vlastně těch podmínek. Ještě můžeme udělat jednu věc, že úplně nakonec mu můžeme dát příkaz go to start, což je smyčka a znamená to, že pokud ten program dojde na konec, tak se vrací na začátek a jede pořád takhle dokola. Tímhle já jsem vám chtěl ukázat, že se dají naprogramovat i složitější věci. A já jsem si vytiskl takhle kartičku, na které mám červenou, modrou a zelenou. A zkusíme si teď, jestli to bude fungovat. Tak, já tam takhle ten puk dám. Já si trošku jenom odzoomuju, abyste na to lépe viděli. Tak, odzoomujem. A jdeme na to. Já tam takhle ty příkazy pošlu. A byla modrá, červená, byla doprava, doleva. A když bude nějaká jiná, tak se zastaví ten puk. Tak, zkusíme to tam poslat.
Tak, on jede, bude červená, zastaví. A já tady mám na stole, omlouvám se, nějaký. Tak, teďkom zatáčí, když bude červená, zatočí doleva, když bude zelená, nic, a když bude modrá, tak doprava. Já se omlouvám, on je tady totiž, on je tady, zásuvky jsou tady vyvedené, tak proto jezdí křivě, ale já to zkusím dát ještě dál, abyste věřili, že to funguje. Tak, zapnu znova. Tak, červená. Tak, ubru zase. Tak, ještě jednou. Když se daří, tak se daří. Tak, ještě jednou. Je možný, že tady bude, tady totiž svítí zářivky, a kdo programujete někdy s barvičkama, tak víte, že je to velký problém. Tak zkusíme ještě jednou. Tak, už to začíná fungovat. Tak, už to funguje, už zatočil doprava. Co jsem vám tímhle chtěl ukázat? Chtěl jsem vám ukázat, že ten puk není zas tak jednoduchý. Když se podíváte na ty příkazy, které jsme tady měli, podívejte se, tak ty příkazy, je jich tady poměrně dost a myslím si, že by i děti třeba v nějaké čtvrté, páté třídě si s tímhletím užili, jo? Kde jsou tam i různé příkazy, různé emoce, kde třeba ten puk bude happy, crazy, bude smutný, jo? Kde to udělá nějaké zvukové efekty, ten puk se nějakým způsobem zatočí. Takže za mě tahle ta destička, parádní věc a hlavně na to nepotřebujeme počítač, takže do hodiny vám vlastně stačí tohle, to, co tady vidíte přede mnou. To, co můžete ještě s tím pukem udělat, je to, že když půjdete na stránky Vexe, já opět nasdílím obrazovku, tak sdílím. Tak, když půjdete na stránky Vexe, Vex Robotics, tak tady nahoře vidíte, že 1, 2, 3, Go, IQ, V5 a tak dále a tak dále. Tak vy si můžete spustit software, kde já půjdu třeba do IQ, ono je úplně jedno, kam půjdete, a když dáte download, tak tady máte software. A když se podíváte, tak ke všem těm zařízením, které tady budu představovat, existuje nějaký software. A když se tady podíváte na Vex Code 1, 2, 3, tak tady přímo máte pro Windows, pro Mac, jo, tady vidíte různé platformy. Já mám Windowsy, tak si dám Windows. A objeví se mi toto, a to je právě ten Scratch. A já velice jednoduše můžu ten puk přes Bluetooth propojit s počítačem. Já si ho jenom zase zapnu, protože jsem ho vypnul, aby se mi odpojil od té destičky programovací. A já tady můžu dát takhle připojit zařízení. Vidíte, že se mi objevilo to zařízení, kde já ho mám pojmenovaný Blue, protože je modrý. Vy si ho můžete pojmenovat, jak chcete. Což je paráda v tom, že když máte ve třídě třeba 10 puků, tak si je můžete označit čísly nebo nějakými jmény. Jenom takovou kuriozitku vám řeknu. U nás ve škole, když jsme měli první roboty, tak ty děti si je sestavovali sami a měli právo, kdo si toho robota sestavil, tak měl právo ho pojmenovat, takže tam máme nějaký zvláštní názvy robotu a i děti si je můžou třeba pojmenovat. A já dám spárovat a v tento okamžik se mi spároval ten puk s tímhletím programovacím prostředím a když se na to podíváte, tak těch příkazů je tam poměrně dost a myslím si, že kdo začíná s robotikou, tak tady se vyřádí úplně skvěle, kde na jednu stranu těch příkazů není úplně moc, na druhou stranu to zas tak jednoduché není, takže se z toho dají dělat i docela složité věci. Když se podíváme třeba jenom na nějaké vnímání, tak vidíte, že je tady třeba, když tlačítko je zmáčknuto,
když je detekovaná srážka. Jo? To znamená, když ten puk jede a narazí třeba na nějaký mantinel, tak mu můžete dát nějaký příkazy, co má udělat. Je tady třeba ta akcelerace osy X, Y, Z, jo? Co to bude dělat. Je tady to oko, jo? Jestli se má rozsvítit světlo nebo zhasnout, jo? Což je dobré při poznávání barev. Máte tady, jak vidíte, že poznává barvy. Umí to teda jenom barvu červenou, zelenou a modrou, jo? Ale úplně pro ty účely to stačí. Jo? Takže tímhletím programovacím prostředím vy se zase posunete o kus dál a můžete s těmi dětmi dělat o něco složitější projekty. Jo? Takže začal bych těmi tlačítky, pak tou destičkou a určitě bych skončil u tohohle programovacího prostředí, ve kterém si myslím, že se vyřádí spousta žáků i učitelů. Tak, co má tohleto programovací prostředí ještě úžasného? Tak tady jsou tutoriály, když na ty tutoriály máčknete, tak tady máte nějaké úvodní, jak vůbec nastartovat robota, jak ho řídit pomocí příkazu a tak dále, kde vy si můžete pustit, je to ve formě videí, kdo znáte Scratch, tak je to úplně stejné, jo. Kde vám to ukazuje, jak s tím robotem máte zacházet. Jo. Tak. A co je důležité, ty projekty si můžete i ukládat. Jo? Ty projekty se ukládají, i když je to ve webovém prostředí, tak se to ukládá na zařízení, do zařízení, a nebo naopak ty uložené projekty si můžete otevřít. Jo? A pak jsou tady takzvané příklady, koukejte, což je mnohem ještě lepší než ty tutoriály. A v těch příkladech přímo máte, tady jsou všechny, tady máte spoustu zajímavých příkladů do hodin přímo, kde si můžete, tady máte třeba jenom looks, sounds a tak dále, kde si můžete ty jednotlivé kategorie takhle odfiltrovat a řeknete si, že třeba s dětma budete dneska jezdit, tak se na to podíváme, já to neuložím. A tady už máte sestavený program a vy si jenom vyzkoušíte, jestli funguje, po případě ten program třeba upravujete, vylepšujete a je to taková inspirace pro učitele hlavně, kde už jsou sestavené programy a vy si můžete pomocí těch programů zkoušet, co ten puk všechno umí. Tak, takže já když se rozpovídám, tak vždycky je to na několik hodin, tak mě když tak brzděte. Já se zeptám, máte někdo dotaz k tomu puku? Chcete se tam někdo na něco zeptat? Ano, Radovane, máme tady několik dotazů. Já jsem ti nestihl skočit do řeči, tak využiju teďka možnosti. Je tam, objevila se tady dvakrát otázka, jestli 10 příkazů na tom kodéru teda je maximum, které se tam dá vložit v jeden okamžik a ovládat robota. Jo, je to pravda, je to 10 příkazů. Na druhou stranu můžu říct, že je to opravdu pro děti, které začínají. Jo? A možná pro někoho je to málo, ale myslím si, že pro začínající programátory je to až kam. Jo? Dobře, děkuju. Ještě nějaký dotaz? Pak se tady pan Černý ptal, jestli je to odolné. Předpokládám, že myslel teda ten kodér i toho robota. Jestli ho mám hodit na zem, nebo jestli s tím mám třísknout o stůl, nevím teďkom. Ale já spíš si myslím, jestli se neptal taky na ty destičky, jo? Na ty kartičky, kde ta kartička, když ji takhle budu ohybat, je to z takového tvrdého plastu a myslím si, že je to odolný dost. Samozřejmě, kdybych si vzal nůžky nebo to nějakým způsobem pořádně vohnul a teď to začal ždímat v ruce, tak si myslím, že by se to pokřivilo, ale nic není nezničitelné, že jo. Tak, a ještě nějaký dotaz? Dobře, děkuju. A pak tady... Jo, tady vidím dotaz, to bude asi na tebe, Tondo, čeština do té aplikace. Jo, tak já jsem tam mezi tím už odepsal do toho chatu, každopádně. Možná jste zaregistrovali, že aplikace jsou dvojího typu. Jedno jsou jakoby online aplikace, které se otvírají v prohlížeči. Tam už teďka je teda nějaká ta první verze češtiny, probíhá teďka ta kontrola a věřím, že v červnu bychom měli mít už tu vylepšenou češtinu.
u desktopových aplikací, které se instalují, to znamená, to se týká hlavně toho IQ plastového robota a toho TV5-ky kovové potom, tam je ta doba nějaká delší, je potřeba upravit ten systém, je potřeba upravit přímo tu aplikaci a nějakou dobu bude trvat, než bude ke stažení v češtině. Každopádně je to v plánu a my už na té češtině pracujeme, respektive kolegové z univerzity v Hradci. Tak, ještě nějaký dotaz, nebo půjdeme na další stavebnici? Jestli se jenom můžu zeptat, kolik těch v uvozovkách puků je teda v té tašce a když se spárují, tak jak se pozná potom, která tam, jo, jak jsou spárovaný dohromady? Jestli můžu začít od konce, pak nechám Tondovi ty počty. Když vám, já teďkom sdílím, že jo, tak když se podíváte, tak v tom softwaru, který se dá stáhnout, tak tady úplně nahoře skoro máme Vex Classroom, a je to program, který se dá teda nainstalovat do nějakého zařízení, může to být nějaký tablet nebo klidně mobilní telefon, ať už je to Apple nebo je to Android. A vy, když si ho nainstalujete, tak si vlastně můžete v té třídě zapnout všechny puky, oni se vám spárují, vidíte tam všechny vidíte a vy si je můžete přejmenovat. Jo? Jak už jsem o tom mluvil, vy si je můžete třeba očíslovat nebo jim dát nějaká jména a potom to dítě, když bude párovat ten puk s tím zařízením, třeba s počítačem nějakým, tak se mu tam objeví ten název, jako já jsem tam měl třeba to Blue napsáno, jo. Navíc to automaticky nahrává nový firmware, jo, takže v okamžiku, nebo jakýkoliv tenhle ten program, takže když se připojí, tak se zaktualizuje firmware, pokud je potřeba, a hlavně tady to můžete přejmenovat. Tak a ještě ty počty teda, Tondo, jestli? Počty, tak já jsem to měl připraveno na konci, ale možná pojďme opravdu po jednotlivých stavnicích. Poprosím tě, Radované, můžeš mi tady jenom na této stránce překliknout na ten VEX 1, 2, 3. Na stránce tady je 1, 2, 3 a dej prosím tě. Já myslím, že to bylo tady. Tak, tady to najdeme. A tady je ten band. Tak. Ještě, jestli můžeš teda o jeden krok zpátky a nejdřív řeknu, co je v té základní sadě. Základní sada obsahuje to, co tady vidíte. To znamená, je tam ten kodér a doufám, že teda můžeme tomu říkat kodér, i když jakoby čeština mě tahá za uši trošku a dobře, naučili jsme se rekordér, tak kodér možná nám taky projde. Je tam teda ta programovací destička, kodér, je tam ten robot samotný, je tam ten prstenec pro připojení jiných dalších věcí, které k tomu potřebujete, a je tam sada těch programovacích příkazů, těch programovacích řádek. Mimo to už je tam navíc jenom USB kabel, který můžete připojit buď do počítače nebo do nějaké nabíječky, kterou máte. Když potom, Radované, přiklikneš na tu sadu, tak třídní sada je, obsahuje to, co jsem vlastně vám ukazoval, krát 6, to znamená, je tam 6 těch kodérů, 6 robotů, 6x sada těch příkazů a 6 těch prstenců. U té jednotlivé sady si můžete vybrat, jestli robot má být červený, modrý nebo zelený. U té třídní sady už máte nakombinováno, že jsou 2 červení, 2 modří a 2 zelení roboti. Dostanete navíc takový boxík, v kterém se zároveň ty roboti nabíjejí, to znamená, je tam vytaženo 6 USB kablíků, ty zapojíte do robotu a celý ten box připojíte do nabíječky, která už součástí té třídní sady je. A navíc určitě dostanete tu tašku jako takovou. Jak Radovan zmiňoval, tak ta taška je prostě úžasná věc, jednoduše to do ní všechno zbalíte, čapnete za ty dvě ucha a můžete přenést do jiné třídy, vzít to na kroužek, kamkoliv je potřeba. Zapomněl jsem na jednu věc, je tam to herní pole a je tam herní pole, jestli se nepletu, 6 dlaždíc a mantinely k tomu, aby se dalo postavit celé pole ohraničené mantinely okolo. Možná se objeví dotaz na cenu.
tak ten jednotlivý robot stojí 3150 korun. A tahle ta třídní sada se 6 roboty stojí 23 900, jestli se nepletu. Možná se podívám potom do ceníku, ale ceny jsou plus minus nějaká 100 koruna. Takhle, jak říkám. Děkuju. Já jsem se jenom chtěla, ještě jak jsem se ptala na to spárování, tak jsem právě myslela tady tu destičku a ty, no, ty puky, když jsou tady v té tašce, jejich 6, tak jak potom, taky by se musel nějak označit, jo? Určitě, jak jsem říkal, nějak si je pojmenovat nebo očíslovat, jo? Ale to není problém, je to opravdu ten software je velice jednoduchý, tam se vám jenom objeví ty jednotlivé puky a vy si je přejmenujete jenom, jo? Dáte jim názvy. A potom bych třeba udělal to, že bych si na jeden puk nalepil třeba jedničku a na ten jeden koder taky jedničku, aby to souhlasilo spolu, aby se to nemuselo vždy. Protože ono, když to jednou spárujete, tak už si to pamatuje ten puk, jo? Jo, maximálně můžete to třeba spárovat s jiným pukem, to jde, přepárovat, ale on už si to potom pamatuje, tak to nemusíte po každé hodině párovat, už si to pamatují, jo, ty destičky a ty jednotlivý robotci, jo. Určitě jste viděli, že to spárování, když se náhodou pomíchají roboti a kodéry, tak to spárování je otázkou opravdu 10 vteřin. Vzít si robota, tabulku, spárovat, pak dalšího. Je to otázka pár vteřin. A jinak omlouvám se, aby nedošlo k nedorozumění. Já jsem říkal ceny bez DPH, to znamená, z DPH je to necelé 4 tisíce korun za toho jednoho robota a 29 tisíc plus minus za tu školní sadu, za tu třídní sadu. Tak, jestli... No. Ještě jednou k tomu párování, a když je budu mít takhle pohromadě, nedá se nějak máčknout na ten koder, který se rozsvítí nebo něco? Takže když je budu mít pomíchaný, abych je nemusel... Ono, když zapnete ten koder a zapnete ten příslušný puk, který je s ním spárovaný, tak on zahraje takovou na začátku jakou melodii, jakoby, jo? Takže i akusticky se to pozná. Já jako myslím, že budu mít vedle sebe všechny, že bych zapnul ten koder, že by jo, myslíte tím zvukem, že se to ozvuk. Třeba. Děkuji. Tak. Já vám do toho, pánové, ještě taky vstoupím. Ano. Jako bylo to naprosto skvělý, já jsem teda úplně nadšená z toho puku Radované. Nicméně, vlastně dnešní setkání mělo být do 6:30, tak já... Aha. Já přidám, zrychlím, ano. Ne, dobrý, budeme asi protahovat. Tak já bych jenom připomněla, protože lidi asi budou možná odcházet, jak to má někdo naplánované, že zítra máme teda workshopy a budeme začínat tady v té společné místnosti, takže nečekejte žádný další odkaz, začínáme v té společné místnosti a potom budete rozděleni do skupin, jak jste si ty workshopy vybrali. Takže dneska, a předpokládám, že Radovan je jako úplně úžasné, je to úplně vyčerpávající, takže to asi budeme mít trošku delší, takže kdo bude potřebovat odejít, tak prostě odejděte, dokoukáte potom záznam a uvidíme se zítra. A už ti to zase nechávám. Tak. Já se omlouvám, když se rozpovídám, já zrychlím, určitě zrychlím, protože Štěpánka neví, že je prý hokej, nebo že potom je hokej, ale budu rychlejší. Tak, shrnu to. Tak, já si tady opět dám prezentaci takhle a jedeme na dalšího člena rodiny. Welcome to Vex 1-2. To není on? Tak, to je on. Tohodle člena rodiny já bych zařadil jak na první, tak i na druhý stupeň. Není to zas tak jednoduchá stavebnice, jsou tam příkazy, které si myslím, že využijí i druhostupňaři. Na druhou stranu takový ten základ můžou provádět i na prvním stupni. Tahle ta stavebnice se prodává ve dvou takovýchhle krabičkách, je tam spousta dílků, kdo znáte Vex IQ, tak je to něco podobného. Ale ty dílky jsou barevnější, protože je to děláno pro menší děti a je tam spoustu novinek, o kterých teď já budu mluvit. Protože v té sadě máte stavební dílky, je tam pinzeta, úžasná věc, ukážu vám ji za chvilku v reálu, na vyndávání takových těch čudlíků. Kdo jste někdy stavili s Vexem a zandali jste takové ty modré čudlíky a chtěli jste je vyndat, tak víte, o čem mluvím. Jo? Někdy nadlidský výkon, někdy pomohly zuby a děti, já vím, že to trhali zubama, vyndavali to různě rukama, nešlo jim to. Takže... Proto ty kleštičky tam a ty kleštičky fungují nejenom na to goučko, ale fungují i na Vex IQ. Co tam je dál? Je tam určitě akumulátor, což je zase paráda, protože nemusíte kupovat žádné baterie. Je tam mozek řídící jednotka. Předem říkám,
Je to mozek, který pouze ty příkazy přijme a vykoná, nepamatuje si to, jo? Není to autonomní robot. Pak jsou tam motory a pak jsou tam senzory. A nejenom, že je tam třeba dotykový senzor, tlačítkový, je tam optický senzor, který rozeznává barvy, ale co se mi moc líbí, protože já učím fyziku, tak je tam elektromagnet, což jsem v žádné jiné stavebnici neviděl, nebo prostě možná nehledám, možná někde je, ale v takových těch základních stavebnicích, které se nabízejí v České republice, tak jsem ten elektromagnet nenašel a já jsem z toho jako fyzikář nadšenej, protože ten elektromagnet můžete zapínat a vypínat a jsou tam takové disky, které může ten jeřáb, elektrojeřáb přendávat třeba ze strany na stranu. Dále, co je tam jako novinka, se mi moc líbí, je tam přepínač, takže opět nepotřebujete počítač na takové ty základní věci, když s těma dětma začnete, tak můžete s nima konstruovat, kde si můžou něco skládat pomocí různých motorů. A vy ten přepínač dáte mezi akumulátor a mezi motor a pomocí té páčky můžete ovládat ten motor doprava doleva, pravý levý chod a můžete bez počítače ovládat třeba ten jeřáb. Zároveň i tímhle vypínačem jde ovládat i ten elektromagnet, jo? Takže ani nepotřebujete počítač k programování. Dokonce ten mozek má v sobě zabudovaný opět akcelerometr a gyroskop, který může reagovat a můžete ho využít při programování, například při otáčení nebo při náklonu různém, že se má něco provést, zase nějaká událost. V čem se programuje? Já jsem to nazval programování, neviděli jsme se už někde, když se na to podíváte, tak když si vzpomenete na prostředí 1, 2, 3, tak když se podíváte na prostředí Go, tak jsme skoro ve stejném prostředí a vidíte, že ty děti přejdou z jednoho prostředí plynule do druhého a vůbec jim to nevadí, protože to ovládání je stejné. Akorát, že tam přibyly nějaké příkazy navíc. Konstruování. Na stránkách výrobce je spousta návodů, jak můžete sestavovat různé modely. Je tam hodně modelů a řekl bych, že je to moc pěkně udělané. Jo? Řeknu jako konkurenční Lego, kde ty návody jsou opravdu dělané, takže to dítě jede jeden krok za druhým a krásně sestavuje ty modely. Jo? Není to žádný problém vůbec. Mám tady i video, které vám pouštět nebudu, abychom trošku ušetřili čas, protože vám přímo ukážu tady ukázku. Tak, takhle vypadalo to programovací prostředí. VEX 1, 2, 3. Takhle vypadá programovací prostředí VEX Go. Tak, ukážu. Tady ho máme. Tak, chtělo by se mi říct, najdi 10 rozdílů. Když se na to podíváte, tak je to skoro stejné. Já už tady, jak vidíte, nějaký program mám připravený. Řeknu vám, k čemu ten program bude sloužit a ukážeme si. Ten program není složitý. Jo? Možná někomu, kdo ještě neprogramoval, přijde trošku složitý, ale zas tak složitý ten program není. Měl jsem ho sestavený asi za 15 minut. Kde? Vždycky, když učím programování, tak když někdo vidí takhle dlouhý program, tak si říká, ježišmarja, to já bych nikdy v životě nesestavil. Ale když začnete ten program vytvářet, tak postupně ho vylaďujete, kde já jsem ho různě vylepšoval a oni ty příkazy tam přibývají a přibývají a nakonec vám z toho vznikne takhle dlouhý seznam. Kdo trošku programujete a četli byste to od začátku do konce, tak byste i přišli na to hnedka, co ten robot bude dělat, kde já nebudu dlouho mluvit a ukážu vám, co ten robot udělá. Tak, já si přepnu opět na kameru. Ještě vám ukážu, jak se to páruje teda. Já tady, vy to nevidíte, nebo možná vidíte, já jsem teďkom zapnul toho robota. A tady nahoře máme mozek a dám si opět tady spárovat. A já jsem si ho nazval VEX Go 1. To párování, nebo to pojmenování těch robotů je úplně stejné jako u toho VEX 1, 2, 3. Zase na to slouží úplně stejná aplikace a opět si můžete ty roboty nebo ty mozky, že jo, přejmenovat podle svého. Takže já tady takhle spáruju. Tak, teď mám ten program, nebo to programovací prostředí propojeno s tím VEX Go a můžeme začít spouštět program. Vidíte, že je to jednoduché, máme tady nějaké tlačítko začátek a můžeme zkusit, co ten robot bude dělat, kde já se teda takhle
odpojím, ukončím sdílení, abyste to viděli pěkně přes celou obrazovku, si to zase dejte. A já jsem ho naprogramoval tak, teď si nejsem jistý, ale myslím, že to tak bude, že to je třídič odpadu, tak já jsem to nazval Mikešův třídič barev, tak. Máme tady tři kolečka, jedno kolečko je modré, druhé červené, třetí zelené. A o co půjde? Ten robot díky tomuhle senzoru, což je senzor světla a barvy, rozeznává barvy. A my, když to spustíme, tak on bude třídit kolečka, kde červené kolečka bude dávat na jednu stranu, zelená na druhou stranu a modrá, myslím, že budou kolečka, kterých si nebude všímat a které nebude zvedat vůbec. Tak já zkusím spustit ten program a budu se modlit, že to tady při tom osvětlení zářivkovém bude fungovat. Takže první, já zmáčknu, já jsem to ještě udělal tak, že to bude tady na dotek, takže zapínám robota, zezelenalo tlačítko, to je to vylepšení. Tak, jedeme dolů. Tak, poznal, že je to modrá barva, já můžu klidně zopakovat, takhle bych tam tu modrou barvu mohl mít, jak dlouho chci a nic se neděje. V okamžiku, kdy mu podstrčím červený talířek, tak on zjistí, že je to červená barva, chytne ho elektromagneticky a přesune mi ho tady pěkně na ruku. Tak, dáme zelené kolečko, on zjistí, že je zelená a protože je zelená, tak to kolečko rozstřídí na druhou stranu, tam by mohl být nějaký kontejner, nějaká miska nebo něco podobného a takhle by mohl třídit kolečka. Zase prosím vás, propojení s praxí, jo? Na základě něčeho poznáme nějakou vlastnost a tu vlastnost využijeme k tomu, že můžeme třeba třídit podle barev. Zároveň já takhle nasdílím. Tak, když se podíváme teď do toho programu, tak už sdílím. Když se podíváme do toho programu, tak tady vpravo nahoře máme taková tři nenápadná tlačítka a tohle tlačítko je výpis, já jsem si dal výpis proměnných, takže já tady okamžitě vidím, že to nasbíralo jedno červené kolečko, dvě zelená kolečka a dvě modrá kolečka, jo? Kde si můžu takhle skopírovat do schránky a můžu s tím pracovat dál. Jo? Takže nejenom, že to sbírá ty kolečka, ale ještě mi to tady napočítává, kolik to těch koleček sebralo. Prosím vás, kdo programuje, ten není to vůbec nic složitého. Prostě jsem si udělal tři proměnné, blue, green a red. Vidíte, že na začátku jsou nastavené na nuly. A v okamžiku, kdy tady půjdeme do podmínek, tak když budeme vidět červené kolečko, přidáme red o jedničku. Když bude green vidět zelená, tak přidáme green jedničku a tak dále a tak dále. Jo? Tohle ty příkazy, které tady vidíte dál, to jsou už jenom příkazy k tomu, aby to rameno toho jeřábu kleslo dolů, aby se zapnul magnet, aby to rameno šlo nahoru, aby se vypnul magnet v případě, že to otočí, aby to pustilo ten talířek. Jo? Takže za mě, protože já jsem fyzikář a mám rád spojení takové, jakoby spojení školy s praxí, tak se mi to moc líbí a ten elektromagnet je tam úžasný. Jo? Takže toto je programovací prostředí. Nemusím, doufám, připomínat a už to znáte, návody. Máte tady spoustu návodů, jak pracovat s tímhle programem. Nemusím, doufám, připomínat soubor a otevřít ukázky. Podívejte se, co tady máte ukázek zase. Jo? Je to stejné, to prostředí se nemění. Co je tady novinkou? Tak je tady takový otazník, což je parádní, protože vy, když nevíte, co který příkaz dělá, tak si zmáčknu otazník, najedu si na ten příkaz, třeba tady na ten, a tady se mi objeví, je to tedy v angličtině, ale je to popsaný i s příkladem, jak se to využívá, ten příkaz, a je to moc pěkně vysvětleno. Jo? Tak, možná, jo, ještě jednu věc, kterou vám ukážu. Je tady jedna záložka, která u ty 1, 2, 3 nebyla, to je pohon. Tak, už to je dobrý. A vy si můžete vlastně tady udělat, vy to teď nevidíte možná, nebo vidíte v malém okně, a když takhle s tím budu hýbat, tak si můžete udělat takový virtuální
ovladač, kde si můžete ovládat virtuálně toho robota přímo takhle pomocí těch joysticků virtuálních. Ještě lepší to je, protože tohle prostředí se dá nainstalovat třeba i na tablet, tak přímo na tablet můžou děti prstama ovládat ty motory a můžou vlastně třeba si sestavit nějaký autíčko třeba a můžou pomocí toho joysticku ovládat jednotlivé motory. Plus tady vidí, a to se mi taky moc líbí, když se podíváte, tak přímo data z toho mozku. Tady máte třeba akcelerometr, jo? Tady máte, jak je zrovna nasměrován třeba ten jeden motor. Jo? A máte to tady pěkně rozepsané a když s tím budu hýbat, tak se to bude měnit a ty děti vidí ty závislosti. Jo? Taky za mě parádní věc. Tak, 26, tak trošku ještě více zrychlím. Jenom máte k téhle stavebnici nějaký dotaz? Někdo? Mohla bych se zeptat, a ten software je zdarma? Ano, ten software je zdarma a navíc ten software se ani neinstaluje. Ten software je ve webovém prohlížeči, třeba pro Windowsy. A protože já jsem jablíčkář a miluju iPad, tak vím, že i na iPadu tenhle ten program funguje a funguje skvěle. Jo? Takže já osobně by se ani třeba nebál. Já třeba, jak bych to řekl, my máme takový projekt, kdy chceme udělat na naší škole robotickou učebnu. A já bych se ani nebál toho nedávat tam počítače klasické nebo notebooky, ale klidně bych si tam představil nějaký iPad nebo nějaký Android, kde dneska vlastně tyhle všechny aplikace fungují i na těchhle těch platformách. Jo? Není to vůbec žádný problém. A ušetříte místo, že jo, za klávesnici. Takhle ty děti mají krásně tu destičku, ten tablet v ruce a mají větší plochu potom na sestavování těch robotů. Tak, ještě nějaký dotaz? Děkuji. Není zač. Těším se zítra do školy, protože já jsem musel ze školy odjet a my jsme objednali dvě sady těch třídních sad a ještě je mám zabalení v krabicích a už se těším zítra, až si vezmu nůž a budu je rozdělávat, jo? Protože já jsem takový sběratel a hračička a strašně se těším na to, až s tím začneme s dětma stavět. Tak. Můžu se jenom zeptat na cenu té jedné tašky s těmi pěti sady? Děkuji. Můžeme možná, já se to pokusím nazdílet. Tak. Jo, já ukončím sdílení teda, abych tam nevysel. Tak. Já zase Zase ukážu, co v té jednotlivé sadě je, tak jak už Radovan říkal, tak ta základní sada jsou takhle dva kufříky s různými nosníky, s mozkem robota, baterií, motory, to všechno je v té základní sadě. A pak je třídní sada. Třídní sada obsahuje pět těchto dvojic kufříků, to znamená pět těch základních sad, plus je k tomu zase to herní pole, které tady můžete vidět, tady uprostřed má svoji vlastní tašku. A tuhle tu velkou tašku, v té velké tašce je schováno teda 10 těch malých boxíků, plus je tam jeden jedenáctý navíc, kde jsou další díly, které můžete v rámci té třídní sady využít. A ceny já řeknu. Ceny rovnou už teda zdaní. 7250 korun stojí ta základní jedna stavebnice a když koupíte tu třídní sadu, tak je to 36 240 korun zdaní. Samozřejmě pokud potřebujete víc, tak VEX nabízí sadu po 10, po 15, ale je to vždycky jakoby násobek téhleté třídní sady. Dostanete dvě tašky místo jedné, nebo tři tašky místo jedné. Tak, asi přestanu sdílet, jestli jsou ještě nějaké jiné dotazy. Tak, pojďme dál. Pojďme dál, aby mě zase Štěpánka nemusela popohánět, už chvátám. Tak, jdeme na to, já opět budu sdílet.
Dostáváme se k další ze stavebnic a to je asi ta nejznámější, protože na trhu je už delší dobu. To, co jsem představil před chvilkou, tak jsou novinky. A já jsem se u těch novinek chtěl hodně zastavit, nebo chtěl jsem jim věnovat více času. Tady u těch dalších stavebnic už to řeknu jenom velice stručně, po případě budu reagovat na dotazy, které budete mít. Tahle ta stavebnice se jmenuje VexIQ a určitě bych ji doporučil na druhý stupeň. Vím, že některé školy tuhle stavebnice kupovaly i na první stupeň. Já osobně to moc nedoporučuji, protože ta stavebnice už potřebuje trošku vyspělejší programátory a vyspělejší konstruktéry. Jo? Staví se z ní úžasně, ale opravdu chce to ten druhý stupeň. Tak, vidíte, že ta stavebnice je mnohem obsáhlejší než ta VexGo, kterou jsem vám představil před chvilkou. Na co tady upozorním, tak je tady ten ovladač, kde vlastně k té sadě máte bezdrátový ovladač, který je programovatelný a kde si můžete pomocí toho ovladače naprogramovat dva joysticky a několik tlačítek a ten robot zase na základě nějakých událostí něco bude dělat. Když se podíváme na programovací prostředí, tak opět, mám tady, neviděli jsme se už někdy, protože to programovací prostředí je zase opět velice podobné, řekl bych stejné jako ty dvě předchozí programovací prostředí, s tím, že se to liší v tom, že tam máte více příkazů navíc. Jo? Zase konstruování. Existuje více jak 15 modelů s podrobnými návody, jak ty roboty sestavit, ať už jsou to nějaká vozítka, která něco sbírají, něco detekují, nebo jsou to různé robotické paže nebo různá zvířátka, která se můžou pohybovat, tak je jich více než 15 opět na stránkách. Video vám pouštět nebudu a ukážu vám tady v reálu VexIQ, kde VexIQ si myslím, že zná spousta z vás, protože, jak jsem říkal, už je na trhu delší dobu. Tak a já když ho tady takhle dám, VexIQ, tak já si takhle odendám to goučko na chvíli. A tady máme toho krasavce, kde tohle, co tady vidíte, je sestaveno nějaké autíčko, takové to základní. Já osobně, když školím, tak doporučuji, aby tímhletím žáci začali, protože na tomhle autíčku se naučí různé pohyby, naučí se algoritmy, co se týče pohybu toho vozítka, detekování nějakými senzory a podobně. A pak možná bych začal stavět něco složitějšího. Je to takové to základní vozítko. Jo, nemusím chodit daleko, Lego má v podstatě to samé. Jo, taky 4 kolečka, 2 motory, je to velice podobné. Tohleto vozítko, které tady vidíte, má zase nějaký mozek, tady jsou připojené nějaké senzory, a to vozítko se dá ovládat díky tomuto programu, který vy nevidíte. Já to zase takhle nazdílím rychle. Tak, dáme sdílet. A v tomto programovacím prostředí se to ovládá, kde oproti těm předchozím robotům to má ještě jednu obrovskou výhodu, že ten robot je autonomní. To znamená, že vy, když nějaký program vytvoříte, tak ho můžete do té kostky, do toho mozku nahrát, odpojíte ho od počítače, ten počítač můžete klidně vypnout a pak už toho robota ovládáte z toho mozku a ten program je tam nahraný. Jo? Takhle běžně, když byly ty soutěže VexIQ, tak vlastně žáci si nahráli ten program do toho mozku a pak ho spustili na té hrací ploše a ten robot vykonal nějaké příkazy. Opět nemusím, doufám, říkat, že jsou tady nějaké, jak vidíte, návody. Opět jsou tam, když dáme tady, kde to máme, otevřít ukázky, jsou tady nějaké ukázky, je tam toho plno. Jo? Na stránkách toho najdete spoustu. Jo? Kde tady Tonda říkal, že v Hradci Králové na univerzitě vytvořili návody, přeložili to do češtiny, jo? Takže tam už české návody existují. Dával vám, myslím, že i odkaz, takže si můžete podívat. To připojení je zase velice jednoduché, zase tady přes mozek by se připojilo, kde je to opět o těch nápadech, kde my jsme třeba dělali autíčko, které samo zabrzdí, když narazí na překážku, nebo na ní ani nemusí narazit, protože to má senzor vzdálenosti, tak když do určité vzdálenosti, tak zastaví, otočí se třeba. Dají se s tím dělat různé pokusy typu, že třeba
si to pamatuje, jsou tady, jak vidíte, proměnné a seznamy. Těch seznamů se spousta programátorů bojí. Je to úžasná věc, kde ty seznamy, vy si tam zadáte nějaké proměnné. Takže my jsme třeba dělali s dětmi programy, kde oni si natáčí motor do určitých pozic a ty pozice se načítají do seznamu a potom na stisknutí nějakého tlačítka ty motory provedou to, co jste otáčeli vy ručně, tak oni provedou automaticky přesně podle toho, co vy jste otáčeli a berou si ty hodnoty třeba z těch seznamů. Jo? Takže opravdu dají se s tím dělat kouzelné věci a už si myslím, že se to blíží té realitě. A ten programovací jazyk, který tady vidíte, nebo ty příkazy, je jich tam poměrně dost a dá se s tím vyřádit. Co se mi strašně moc líbí, tak se mi líbí to, že těch příkazů tady v základu nemáte moc. A teprve, když začnete připojovat jednotlivá čidla, jako jsou třeba různá tlačítka, senzory vnímání, tak ty příkazy se tady začnou objevovat, že vás tam zbytečně nezatěžují, že když ty senzory nemáte připojené, tak ty senzory nebo tak ty příkazy tam nejsou. Tak a poslední z rodiny vexů je ten nejsložitější vex. Já opět tady ukončím sdílení a nastavím kameru. Myslím, že to byla pozice číslo 4, to je on. Tady ho máme. A to je ten krasavec, který je hliníkový, jak vidíte, je trošku větší, když to dám ruku, tak vidíte, že je větší než ten Vex IQ. A ho můžeme porovnat, tady je vedle Vex IQ, ten mozek je i větší a hlavně ten mozek, když ho zapnu, doufám, že na to budeme aspoň trošku vidět, tak je barevný, je větší, ale co je důležitý, je dotykový, jo? To znamená, vy si tam můžete takhle pomocí dotyku volit nějaké funkce. Zase zopakuju, že jsem fyzikář, takže tam můžete dokonce i v newton metrech zobrazovat nějaké hodnoty třeba motoru, jo? Takže opravdu do té technické praxe paráda. Každopádně tuhle stavebnici nedoporučuji na první ani na druhý stupeň základních škol. Já osobně bych tohle z toho tu V5 doporučil na střední školy, nejlépe nějakého technického typu, protože tyhle ty stavebnice jsou úžasné v tom, že vy si koupíte celý balík té stavebnice a pak ty děti z toho sestavují různé projekty, které si vymýšlí. Jsou určité modely, které můžete sestavit, ale spíše tahle stavebnice je cílena na to, že ty děti si vyrobí třeba nebo navrhnou nějakou výrobní linku a pomocí těch motorů, které jsou mnohem přesnější než u těch předchozích stavebnic. Dokonce se tam dají měnit i vlastně převody u těch motorů, kde přímo v tom motoru máte ozubená kolečka a vyšroubování těch ozubených koleček můžete dávat jiné převody. Takže dají se s tím dělat zase o něco lepší věci než s tou stavebnicí Vex IQ. Ale musím tady říci, že to už chce trošku starší děti a chce to děti, kteří už něco mají za sebou. A navíc, když to budete montovat pomocí těch šroubků, kdo jste někdy montovali z Merkuru, tak to trvá delší dobu než u těch plastových, kde to jenom zacvakáváte do sebe. Tady to je skutečně na takové ty větší projekty, aby to drželo pěkně pohromadě a aby to fungovalo. Jinak programuje se to v programovacím prostředí, které, když to tady nazdílím, opět se budu opakovat, koukejte. Tak, já tady napíšu Vex. Tak, je tady Vex Code V5, když to zapnu, tak mi to bude nabíhat. Tak můžete opět programovat v nějakém prostředí podobném jako Vex IQ nebo ten Vex Go. Tak, už to nabíhá. Tak, tady to máme, podívejte se. Skoro stejné, že jo? Kde? Tady navíc je ještě jedna věc a to je ta, a to je i u toho Vex IQ, že ty děti programují sice blokově, ale tady vpravo se jim to přepisuje do nějakého strojového kódu a oni můžou porovnávat a učit se vlastně už programovat textově. A navíc existuje i verze pro tohle z toho robota, přímo jenom textová, kde já tady dám nějaký nový projekt, kde můžete
kde můžete přímo programovat textově. Takže kdo je nadšenec do textového programování, tak úžasná věc, můžete přímo tady texták a můžete jet v tomhle programovacím prostředí. Což na prvním, druhém stupni vůbec asi nedoporučuji, tam by to byly vyloženě nadšenci, ale na té střední škole už by se s tím měli setkat a nejenom s tím blokovým, ale i s tím textovým programováním. No a poslední, abych vás trošku nadchnul, je prostředí, který budete mít zítra. Já vám jenom udělám takovou malou ochutnávku, kde vlastně vy máte virtuální prostředí a v tom virtuálním prostředí vy si můžete dát nějaké hřiště, kde je tam seznam různých hřišť. A tady máte robůtka, kterého tady můžete programovat. Je to úžasný v tom, že k tomu žádného robota nepotřebujete. Nepotřebujete k tomu ani platit, protože to máte zdarma. A vidíte, že ty příkazy jsou zase přeloženy do češtiny, takže můžete klidně jet s nějakýma i menšíma dětma. A nejenom, že ten robot tady něco udělá, ale vy můžete ještě různé pohledy zvolit, kde si můžete podívat, jak ten robot, co bude dělat. Jo? Kde já tady mám třeba teďkom nějaký program. Ten program je napsaný tak, že ten robot, když jede, tak když narazí na stěnu, tak se automaticky otočí, chvilku počká a jede dál. Jo? Takže takhle vlastně ten robot by se tady motal kolem dokola, jako vítr v bedně. Jo? Kdo zase programujete, tak si myslím, když se na to podíváte, tak ten program je napsaný velice čitelně a není zas tak složitý. Ale já nebudu předbíhat, protože zítra budete mít tady to prostředí přímo jako workshop, tak nebudu tady představovat něco, co budete mít zítra. Tak. Máme 18.42, já jsem se bál, jestli vůbec naplníme ten čas, bohužel jsem se rozpovídal, doufám, že jsem řekl spoustu informací, které vám budou užitečné a teďkom, jestli máte nějaké dotazy ještě ke mně. Radované, moc děkuju, pro mě to bylo úžasný, děkuju za představení všech těch řád. Co jsme tady v chatu ještě řešili, jedna otázka a to je doporučení, pro jak velkou skupinku by měl jeden robot, nebo i když se bavíme o tom puku, raz, dva, tři, pro jak velkou skupinku dětí bys to doporučil? Tak, když budu mluvit z vlastních zkušeností a možná mě Štěpánka doplní, tak z vlastních zkušeností musím říct, že jedna ku jednej, to znamená jeden robot, jeden žák, tak to moc nedoporučuji. Jo? Jednak by vás to vyšlo pěkně draho. A jednak byste museli mít pořádnou učebnu s pořádnýma stolama, protože kdo jste někdy stavili s robotickýma stavebnicema, tak víte, že potřebujete pořádný stůl, pořádnou plochu, abyste si to tam mohli pěkně rozložit. A já osobně doporučuji skupinku po dvou až třech dětech. Ideálně já bych řekl dva, jo? Možná tři, kde ona ta skupinka je super v tom, že v té skupince ty děti se naučí kooperovat, naučí se spolupracovat a když učím, tak vidím, že v té skupince většinou to tak je, někdo takový ten hlavní, to hnedka poznáte, takový ten vedoucí té skupinky a rozděluje tu práci a za mě dva, tři lidi, jo, možná Štěpánka mě doplní. Já mám tu zkušenost, že na prvním stupni se mi osvědčily dvojčlenné skupinky. Asi to je i tím, že ty roboti jsou menší, že ty děti mají jako menší prostor, který potřebují zaujmout. Ale na tom druhém stupni se mi osvědčily z nějakého důvodu skupinky tříčlenné. Aby se to vlastně jako nerozdělovalo na to, že jeden je programátor a jeden je konstruktér, tak ta tříčlenná skupinka tohle nedovolí. Jo? Takže na tom druhém stupni ty tříčlenné skupinky mi dávají trochu větší smysl. Je to pravda, já teď vlastně ve fyzice jsem učil nebo učím astronomii lety na Mars a vědci přišli na to, že tříčlenná skupinka být nemůže pro let na Mars z jednoho prostého důvodu, kdo pocházíte třeba z rodiny, kde byli tří sourozenci, tak vědci zjistili, že vždycky, ale vždycky je to tak, že dva se spiknou proti jednomu.
Ale to v tomhle případě si myslím u programování vůbec nevadí, jo? Protože ono se to různě střídá, někdy se spiknou tyhle dva, někdy tyhle dva. Ta trojice, jak mluvila Štěpánka, z vlastních zkušeností taky můžu doporučit. Jo? A určitě ta trojice je super v tom, že si radí a posune to tu skupinu hodně daleko. Jo? Kdežto, když dáte jednoho robota jednomu žákovi, tak se většinou stane to, že ve třídě budete mít někoho, kdo bude takový slabší nebo pomalejší, to nazveme. U té trojice si vlastně pomáhají navzájem a je to lepší. Jo? Pak ty síly jsou takové vyrovnanější. Tak, jestli ještě nějaký dotaz? Ale děkuju, děkuju. Ještě nějaký dotaz? Můžu se zeptat? Dobře. Určitě. Prosím, dám někomu, kdo chce přednost. Určitě mluvte. Dobře, tak přece jenom. Pochopil jsem nebo zaregistroval jsem správně, že autonomní, to znamená, že se to nahraje do paměti toho robota a musí to odpojit od počítače, je až to VEX IQ. Přesně tak, ano. Jo, ani 1, 2, 3, ani VEX GO. Ono, když se podíváte i na ostatní výrobce, tak ono většina těch stavebnic na první stupeň je tak, že ten program tam nahrajete, nebo ne nahrajete, ale pošlete tam ty příkazy, ten mozek to splní, ale tím to končí. Jo? Kdežto od té verzi VEX IQ a VEX V5, tam už to můžete nahrávat, jo? Ale 1, 2, 3 a to goučko nemá. Jo? Tam jenom prostě pošlete a v okamžiku, kdy to odpojíte, tak to ten program ztratí. Jo? Máte ho maximálně uložený v počítači. Děkuji. Tak jestli ještě nějaký další dotaz? Milan Černý, já jenom děkuju za tohleto, protože já jsem byl rozhodnutý nakupovat Lego a teď teda jako mám brouka a myslím si, že to je velký přínos, že se to dá použít jak pro ten první, tak pro ten druhý stupeň, protože začínáme 4, 5 a 6, takže to ideální, nemusíme kupovat. Já jenom k tomu ještě řeknu jednu věc, já tady nejsem o toho a ani nechci hodnotit Lego nebo dávat Lego, jestli je Lego lepší nebo je VEX lepší. Jo? Jak jsem řekl na začátku, není to o těch stavebnicích, je to o těch učitelích. Jo? Ještě ale musím dodat, že pokud bude mít ten učitel kvalitnější stavebnici, bude ta stavebnice dobrá, tak s ní bude mít potom méně práce. Jo? Jsou tady takové, třeba znám spoustu učitelů, kteří jsou, já jim říkám, ale v tom dobrým slova smyslu, teď nechci nikoho urazit, já sám jsem něco podobného, takzvaný bastlíři. Jo? A jsou to učitelé, kteří třeba učí děti programovat na nějakých destičkách typu Arduino a podobně, kde to vyjde mnohem levněji, ale je to mnohem náročnější hlavně pro toho učitele na přípravu. Jo? Tady my máme nějaké řešení, kde to sestavíte a ono to funguje. Jo? Takže pro začátek úžasný. Jo? Já nezavrhuji Arduino, jo? Super věc, Microbit, tyhle ty destičky, geniální, perfektní, ale už to chce trošku víc zkušeností. Jo? Já teda asi Radovana doplním. Já jsem vlastně takový jako Lego nadšenec, nicméně s příchodem vlastně VEX 1, 2, 3 a VEX GO mi vlastně celá ta řada dává mnohem větší smysl, jo? Protože mě prostě přišlo v porovnání to Lego a VEX IQ, tak tam mi to přišlo takový zvláštní, ale nicméně tyhle ty věci, tyhle ty novinky, které jsou naprosto geniální. Asi je to i z toho, že jsou nový, že se vlastně všude teď zaměřujeme na programování dětí na prvním stupni a je to proto právě vyrobené a připravené. Máme zase další věc, když se tady budeme bavit o nějakém bastlení a dalších věcech, tak tady vlastně nemáte jenom tu stavebnici, ale máte k tomu i tu podporu. Jsou k tomu ty doplňky, jsou k tomu ty návody. Takže jako je to vždycky o tom, najít si tu svoji cestu, jo, v čem se budete cítit dobře. Já už jsem to říkala včera, když budete učit děti něco, co vás baví, tak to bude mít ten největší přínos. Já ještě, jenom jestli můžu doplnit, teda uvědomte si, že třeba myslel jste určitě Lego Vídu dvojku, že jo? Uvědomme si, že Lego Vídu dvojka už je na trhu několik let, jo? A v téhletej technologii, v těchto těch technologiích to jde strašně rychle dopředu.
a uvědomme si, že tohle je novinka. Je možný, že Lego třeba přijde za 2, za 3 roky s něčím taky novým a převálcuje, zase to bude něčím modernější, jo? Bude to lepší, jo? Ale teď si musíme uvědomit to, že v současné době já osobně mám taky Lego rád, miluju ho, ale třeba Lego výjdu, když teďkom budu mluvit přímo o této stavebnici a porovnal bych ji tady s touhle stavebnicí, s tím Vex Go, tak za mě jedničku dostává Lego Go, jo, díky množství senzorů, který to má a díky softwaru, kterýmu se to ovládá, jo. Je to možná můj názor, možná máte někdo jiný názor, ale je to tak, jo. Zase ten elektromagnet navíc, já bych řekl jako Vex, že tomhle v tom je napřed. Jako já jako fyzikář, za mě je bomba, jo, ten elektromagnet je parádní. A co mi trošku teď pohaním, u Lego výjdu vadí, tak je toto programovací prostředí, kde já jsem mu nepřišel moc na chuť. Možná někdo, kdo v něm zase programujete, tak to Lego výjdu nedáte na něj dopustit, je to o zvyku. Ale co mi tam strašně moc vadí, tak jsou ty baterie, že do toho musíte kupovat baterie. Protože když se rozhodnete do Lego výjdu koupit akumulátor, tak vás ten akumulátor vyjde na 2000 a nabíječka na 1000, takže jste na 3000 jenom za akumulátor a nabíječku, jo? Kde asi kdo sledujete Lego, tak víte, že jde taky dopředu, má zase další nové stavebnice, jo? Ale když to dáme na tu úroveň, tak za mě má jedničku ten Vex teďkom v současné době, jo? Do toho výdučka ty nabíječky se dají použít i z toho Mindstormu, my je používáme. Že si jako půjčujeme nabíječky z toho. Je to stejná nabíječka. Jasně. No. Stejná nabíječka za 1000. Z Mindstormu, no. Protože jsme ani nedokupovali, jenom se koupili ty akumulátory a používají, vždycky si to nabijou. A, No. Jo, je to tak. Ale na poměr třeba čidel. Jo, já nechci hodnotit, jo, je to každý, já jsem vám chtěl ukázat. Motorů, jo, tam jsou 3 motory, tady, jako tam jsou 2 u Lego. Tady jsou 3 motory a u toho Vexe Go, když se podívám, tak jdou připojit 4 čidla na jednou, jo. Tam myslím, že tuším 2 u toho Lego Go, ale to bychom teďkom tady strávili půl hodiny tím, že budeme porovnávat, to asi nemá cenu, jo. Prostě šlo o to, že jsme vám chtěli ukázat nějaké novinky, chtěli jsme vám ukázat něco, co teďkom se vyskytuje na trhu, že máte ty možnosti si to třeba do školy objednat, koupit. A ještě jednou opakuju to, co jsem říkal na začátku a před chvilkou, není to o těch stavebnicích, je to skutečně o tom, jak se toho ten učitel chytí, jak to bude učit, kde vám může udělat nádhernou hodinu s Arduinem a dostanete tyhle ty Vexe do hodiny a přijde tam nějaký učitel, který tomu nerozumí a bude to příšerná hodina. Jo? Takže je to opravdu o tom, kdo to bude učit, není to o těch stavebnicích. Já jsem vám chtěl ukázat, že se těch robotů nebo těch stavebnic vůbec nemusíte bát. A jestli už třeba zkoušíte nějaké programování ve Scratchi, tak jako jsem řekl na začátku, je jedno, úplně jedno, jestli honíte kocoura po obrazovce doprava, doleva, nahoru, dolů, anebo jestli otáčíte s nějakým motorem. Pro ty děti je to lepší v tom, že to vidí, že si na to můžou šáhnout, jo? Ale jinak to programování, já programuju, nevím, v MakeBloku, programuju v Lego stavebnice, Vexe, všechno možný programuju a za sebe vám musím říct, že úplně jedno, co programujete, ty programovací příkazy jsou stejné nebo velice podobné a ten princip, my musíme naučit ty děti to přemýšlení, ten princip, jo, a to je u všech těch stavebnic naprosto přes kopírák stejný, jo. We'll be right back.